Ahojky, já vám tady chci ukázat, co nám dorazil za balíček od True Life. Už jsme to teďka odzkoušeli, protože je tady teploměr a jsme z něj nadšený. Nebo aspoň já, protože jsme zkoušeli mega teploměrů a furt měřili všechny špatně. Takže zatím jsme nenarazili na žádný jiný, který by měřil nějak dobře. Vždycky to bylo buď, že měl podchlazení, nebo naopak horečku a netrefilo se to do správný, tak já vám ukážu teďka tenhle teploměr. A je fakt boží, protože jde měřit nejen z čela, ale i z ouška, takže když vám spinká miminko nebo cokoliv, tak mu změříte z ucha. Já vám to ukážu. Co to je? To je obal. No, takhle vypadá. A dá se sundat skrytka, takže takhle se to dá potom vodendát a měří se z ouška. Takže je to fakt super, ty to ukážeš? Takže jsem nadšená, je tam paměť na tom teploměru, takže si můžete zaznamenat teploty. Dá se to propojit s telefonem přes Bluetooth, dá se tím měřit sunárek a má to prostě mega výhod, jsme z něj nadšený. Takže super!